Čau lidi, vítejte na kanálu Airbus.cz u pořadu Lovíme škodovky. A dneska se po nějaký době zase vracíme do Chodouně, což je vesnička kousek od Berouna. A rovnou už přijíždíme horní cestou pro tu žlutou škodovku, kterou jsme si tady zapomněli. Nebo ne, zapomněli, nechali. A dneska jsme vybaveni, vzali jsme si sebou kola, velký hever, takže přendáme kola, zkusíme ji vytáhnout na laně a zkusíme ji tady na asfaltce odbrzdit, aby se nám pak lehce nadávala na vlek a nevznikly zase problémy jako vždycky. A už se blížíme. Tamhle stojí naše žlutá zrůdička. Je tady, ona na nás počkala. Já tady asi tyhle zajedu s tím do škarpičky. Tyhle, ta vypadá, tyhle. Ta vypadá, kámo, tyhle. Tyhle ty kole, ty travéze. No vážení přátelé, jsme tady a jdem se na ní vrhnout. Podívejte se na tu hromádku neštěstí, tyjo. To je hromádka neštěstí, ona tady na nás čekala, tyjo. Tyjo, zase dveře ani neodevřem. To je strašný. Světla, ty vole. Hromádka neštěstí. No, vážení přátelé, nebude motálet. Vrhneme se rovnou na to. Plán je takovej, že zkusíme vyměnit, přehodit kola. A to takže rychle. Akorát nemáme kompresor, nebo máme, protože kola vlastně se vyfoukly všechny a myslel jsem, že aspoň jedno zůstane. Kompresor máme. Opa! Teď je holka tak nízko, že ani nezaložím hever podtažný, že bychom si zvedli, že bychom si to zvedli najednou. Tak půjdem kolo po kole. Šup, ať letí. No, jsem zvědavý, jestli se zvedne celý zadek. No, to nevím. No, není tady. Kam se odnes? Takhle, měli jsme v plánu vzít si rázový utahovák, ale nějakým nedopatřením jsme si ho nevzali. To znamená, že se jenom
čas výměny trošku prodlouží. Tyhle mají jako F1, ty vole, přidej, ty vole. Já nikam nepospíchám. Já jo. Dneska v 18 nám běží to. Škoda 100, totální masakr. Ty se o to neopíreš. Šup. Tyhle jsem byl měněný tlumiče docela někdy. Někdy v roce 2005. Všichni na Mars. Budeš jí muset ještě zvednout. Nejde, to už nejde, jo? Tak to bylo, kámo, tak teda, tyjo. Na hovor, to fakt drží na malinkatý. Tak to bylo ze štěstím, tyjo. Tak to bylo, Michael, ze štěstím, tyjo. Ty vole. Jsem to tam nasadil, tak co? Ty král, ty ještě, že z toho automechanika přestal dělat, kámo. Tak to auto, to jedno. To se možná spousta lidem ulevilo, Michale. A já jsem to toho naschval, mě to jedno, jestli to spadne, já jsem potřeboval tam dostat to kolo. Povedlo se. Důležitý je správně založit hever. No. Tyhle, ten rázák, viď? No. Ten by jel, tyjo. Vrt. Tyjo. Teď se tady skokotíme. Kdybychom si vzali baterku, teda benzín, tak můžeme zkusit to i startovat. Což by asi bylo k ničemu. Tyva, to si teda nejsem jistý. To můžeme pak zkusit na plácku. Tak spouštím, ty. No, paráda. Jaký kola byly vyfouklý? Ty na druhé straně šly nafouknout, myslím. No. Tady to taky potřeba vidět. Nevím, no. Jako v nejhorším pojedeme na třech, no. Potřebujeme na tu zadní nápravu, aby jako ta zabrala. Jo, kdybychom si tak pamatovali, který kolo se točilo. No, pane. Tři asi. Co? Tři. Tři, jo. No jo, tři, ale jak? Nebo který kolo se netočilo? Tak jdem na něj. Tady jsou krytky. Jo. Šest lidí na Mars. Nebo tak nějak to bylo. Tadle ale vypadá, ta vypadá ještě ale schopně, ty vole. No. Nešla by dofouknout? No to, jako byla vyfouklá tadle tam, myslím. Jo. Ta druhá strana byla, když jsme odjížděli. Počkej, ještě to není povolený. Tam řekni, ty šrouby jsou tak povolený, ty vole. Je to dobře. Ty zázrak, ty vole. Ty gumy jsou taky parádní. Ty jsou výborný, ty vole.
poklička. Asi ne. Já bych sem chtěl mít utahovák, tyjo. Tak kde pak je pan Lorenz? Kde se skrývá? To bude stačit. Teď uděláme zadní, potřebujeme hra. No, ono je to vlastně jedno. Hej. Pan tátovi kola asi potřeba nebudem. Tyhle, to jsou nějaký nízkoprofily jsme tam dali. Tyhle. Tak spalí se, no. A nebo si dáme přední, aby jsme mohli zatáčet. Ale my ho zkusíme dofouknout. Jo. Jestli máš ten kompresor. To přední myslíš, jo? No nevím, co bude lepší, jestli to zadní. No obě dvě jsou spuchřelý, no, ale to přední asi půjde líp. Dobře, no. Dobře tedy. Přijď s oktávkou tam. Tamhle někde leží v trávě. Tedy kompresůrek, který fouká kolo asi tak 3 hodiny, ale tak jako lepší, než to foukat ručně. Otázka je, si budu muset popojet. Teda týhle gumě fakt moc nevěřím, tyjo. To se mi jako fakt nezdá, ty vole. Zkoušíme. Oh.
Můžeš to schodit. Takže fáze číslo jedna skončená. Teďka asi to vytáhneme po prdeli nahoru na silnici a tam zkusíme, jestli ty kola se odrazí to poslední, který nevím, který je. Lano. Šup. Tak tam skoč. Kdybyste náhodou někdo nevěděli, jak se upevňuje tohle lano. Pojď sem blíž s kamerou. Jakože asi to třeba všichni víte, jo, ale já to fakt nevěděl. Kámoš mi to ukázal, tady ten bodec se normálně provlíkne tady tím pleteným lanem, ty vole. Normálně, fakt. Ty vole, jaký vás to překvapilo? Já to teda kdysi nevěděl, už to vím. Zajímavá píčovina. Se to dáme jinak krátko víc, což je jako výhoda tohohle lana. Protože já si ho prostě zapíchnu, kde chci. Tyhle, zajímavý, co? Tak jedem, kámo. Chceš tímhle? Hej, to vezmu na sebe radši. Co? Jedem. Hele, a vezmeme toho směrem nahoru, jo? A sunám v okno. Možná. Možná. Pro lepší komunikaci. Ještěpe. Tak. Spojka totál zatuhla. Tak co se netočí? Tohle samozřejmě. Zrovna ty vole, to, co jsme nechali, to nejhorší. Ty vole. Tak to je v píč. A oktávka už stojí, ty vole. Zase. Ty vole. No a jsme v prdeli. Je konec. Ne? Ještě jede. Ty vole, Michal to nevzdává. Ten mě chce připravit o gumy, ty vole. Ty vole. Ty krásu. Docela by se hodila ta čtyřkolka, viď? No, škoda, že ti to nefunguje. Ty minimálně 3 roky. A stačilo, nepotřebovali bychom jeepa, stačilo by pitová oktávka, kdyby fungovala. Ne? Točí se co, Tome? Tyhle jste jenom to první, ne, se netočí. Levý přední, ne? Ty vole, zrovna to, ty vole. Jenom to levý přední. No. Hele, tak jeď, já budu tlačit, vole. Stejně jako řídit ne... Nebylo to třeba tady v oko, tak to vezmeme a otočíme to zase tady. Co si pomůžem, ty vole. No, chce to lepší rozjezd. Zkusím natlačit. Ty bláho. A jdem.
Ty vole, to jsem jako tak těžkej, jo, ty vole, že se mnou to nejelo. Jeď! Co? Už mám nastoupit? Dobrý, přesuň se, Tome, s kamerou dámhle na silnici. A jako do kopce, protože pojedeme nahoru. Tyhle, to mi řekni, že se mnou normálně to nechtělo jet, tyjo. Já vážím sotva 90 kilo, tyjo. Že by to měl takový vliv, jo. Šup. A jdem, ty vole. Ty vole, tak to je smykáč. To je smykáč. Ty krávo. Ty krávo. Neutrhne se, svině. Neutrhne se. Ty krávo. Ty krávo, to je guma. Tak otočká se dolů, ne? Tak dělej. Povol to. Dobrý, otoč se. Ty krávo, tak to je dobře zajebaný, ty vole. To je dobře zajebaný. Co bude zázrak, jestli to oko tam vydrží. No, brzí to furt, vole. Jedem, nejhorším tě políbím. Co? Uvidíme, no, jeď lehce pomalu, no. A podle mě se to nehne. Dobrý, Michael, stoj! Stoj! To je prdeli. Necháme to takhle, vyjedeme s plaťákem, nadáme to na to. Myslel... Tyba, tohle moc nepobouká. Ale to vůbec, tyba. Bysme potřebovali palici, vole. To ani omylem, tyhle, to je tak zarezlý, že to stojí nehne. OK. Hele, postavte se za auto, jistěte provoz. A já zapřáhnu plaťák, jedeme sem. Musím vyrovnat.
Ježiši. To natáhneme, jak to natáhneme, tyjo. A mě už to je v prdeli. Oko tam je. Tady Michael, tenhle sem budeš muset vrátit sem a stočit volant. Toč volant. Škoda, se to neurvalo to kolo. Stočíš, jo? Tyvo, to si děláš prdel? Já jsem ho fakt upalit tou trubkou rozpohybu. Nekecej. Nekecej. Děti. Ty vole, si děláš prdel? Hele, vám to říkám vždycky, stačí jenom pobouchat, ne, ty vole. To nikdo to nechápe, stačí pobouchat palicí, vole, kolo se točí. Ne palicí, trubkou. Ne? Trubkou, ty vole. Co stalo? Co? Tověka nechce nějak, ty vole. No, paráda. Bomba. To je, kurva, nejde. Hej. Hej.
zkusíme ji potlačit, pojď. Dáme ji až na doraz. Dobrý, dobrý. Co znamená? Tak, to znamená tohle. Super. Hotovka. Chci zkusit ještě v Praze tam dá baterku nastartovat. Vážení přátelé, tak tohle se ještě není konec videa. Končíme tady na Berounsku, letíme na Plácek, hodíme baterku a ještě do tohohle videa zkusíme jeden startovní test. Jdeme na to. Tak jsme doma, vážení přátelé, jsme doma. Tady jako když se podívám, ty vole, jak to tady přibývá, jo, úplně závratnou rychlostí, ty, jak se z toho začítám děsit trošku. Trošku začíná připomínat vrakoviště. Tak dělej, Michael, zatlač na to. Zhodíme to dolů. Tam bude rychlost, pane. Takhle, co myslíte? Když se to auto rozjede, vrazí do té 125 nebo do té oktávky? Asi ne, ty vole. To by nemělo. Jo? Si zatlačíme, bolo, ono se něco stane. Tak to je přitulí a kráva. Hele. Přesně, ty vole, přesně. Ty kráva, podívej se na to, Michael, ty vole. To už začíná vypadat jako vrakoviště, ty vole. No a teď si dáme ten slíbený starting. Takže dolili jsme benzínek. Zapumpujeme pumpičkou. A zkusíme štěstí, ty vole. Zkusíme svoje štěstí. Ty krás, tohle je teda... Tohle teda bude jednou problém, ty vole. Tohle bude problém. Zdá se ti to, že čerpá? Ona pak zvolní, jakoby. Já vím. Ale jde celkem zvolna už předtím. Ty jo, musíš nahodit srdce. Taky bude otázka, tady máš ten plyn, ty vole, jako jak to má být přepnutý, že? Ty jsi to nějak mačkal? No tady jsem se přepnul dolů tady na benzín, podle mě. Tam je to nahoru na LPGčku to bylo. A tady to nevím na co. Jo, ale vidíš, teď je to na benzín. Dobrý, no tak zkus. Jo, plyn je tady. No to je úplně mrtvý. Taky. I plyn, ty jo. Ale hlavně spojku vůbec nevyšlápneš. Tak s vámi. Běž dozadu plyn zkusit. Nejde to, jo? Jako baterka nesvítí kontrolky? Ne, netočí to. Netočí. Počkej. No, zkus. Je, ty budu zase kliknul starter, ne? Je, teď tam ta plynová bomba. Se tomu člověk ani nedostane, ne? No. No to je debilní. Jo, ty vole, on je starter. On je starter vlastně pod tím do... Ty vole.
Tak musíme vyndat bombu, abys poklepal starter. Do prdele. Tak tohle to, ty vole. Tak vážení přátelé, motor se točí, to je dobrá zpráva. Jelikož se stmívá, tak prostě v dnešním videu nebude happy end. Jak to? Já sám dlen. Cítíš, máš vytažený? Jo. To je cítíš, kámo. Obou denů, vole. Odmontovat. To je rozebrat karbec, kámo, se podívat. A jenom jestli tam vůbec ten benzín se no, říká. Právě, no. Je ti dneska bez happy endu. Vážení přátelé, to už je pro dnešek všechno a v dalším dílu nastartujeme tohle. A doufejme, že i tohle, takže můžete se těšit. Zatím se mějte všichni čau a u dalšího videa někdy nazdár.